Mami, co je? Tatínek už se nevrátí. Proč jsi to udělala? To jsem jako udělala. Nedělej blbou, včera jsem vás viděla. S kým? S mým klukem. Ale stejně tě nechtěl. Nenávidím tě. Jsi zdátkyně. Kde mám ten domácí úkol? Kvůli tobě jsem dostala pětku, ty hnedku. Promiň. Nandejte mu to, skopem ho. Ne, prosím, ne. Dělej, seber to. Neseberu. Prostě to seber. Už tě mám dost. Dělej, seber to, nebo řeknu mámě o tom, že jsi ukradl tu stovku. Nenávidím. Já tebe víc. Proč jsi to udělala? To jsem jako udělala. Nedělej blbou, včera jsem vás viděla. S kým? S mým klukem. Ale stejně tě nechtěl. Nenávidím tě. Jsi zrádkyně. Au! Mám ten domácí úkol. Kvůli tobě jsem dostala pětku, tu hnedku. Promiň. Nandejte mu to. Kopem ho. Ne, prosím, ne. Já chci ty prachy naval. Dělej, seber to. Neseberu. Proč to seber? Už tě mám dost. Dělej, seber to, nebo řeknu mámě o tom, že jsi ukradl tu stovku. Nenávidím tě. Já tebe víc. Proč jsi to udělala? Co jsem jako udělala? Nedělej blbou. Domácí úkol. Dělej, seber to. Neseberu. Prostě to seber. Co jsem jako udělala? Můžeš mi to nějak vysvětlit? Nech mě bejt. Kam běžíš? Já jsem neskončila. Sakra! Kam utíkáš? Já jsem neskončila. Co děláš? Sra putíka! Do prčic! Já tebe víc. Počkej! Proč jsi se chtěla zabít? Asi před 2 měsíci jsem srazila chlapa. A jsem nevěděla, co mám dělat. Jediné, co mě napadlo, tak vytáhla jsem kus papíru. Napsala jsem, omlouvám se. Odpouštět. Počkej. Omlouvám se. Odpouštím ti. Odpouštět. Nechte ho bejt. Má dost. Omlouvám se. Odpouštím vám. Odpouštět. Promiň. Víš, já jsem to tak nemyslel. Odpouštím ti. Počkej! Odpouštím ti.